Občanský zákoník vyžaduje, abyste veřejně a slavnostním způsobem v přítomnosti svou svědků projevili vůli, že spolu vstupujete do manželství. Táží se vás, pane Marku Capiasi, zda chcete vstoupit do manželství s nevěstou paní Monikou Lebicovou? Ano. Děkuji vám. Táží se vás, paní Moniko Lebicová, zda chcete vstoupit do manželství s ženichem, panem Markem Capiasem? Ano. Děkuji i vám. A tímto svobodným a úplným souhlasným projevem vůle vzniklo vaše manželství. It's a movie. Red carpet, the lights going through me. Anytime I arrive, it's the new me. Real diamonds on my neck, there's groupies. Flashing lights. All these things come to me. Dressed in price. All my rings got weight to it. You feel that? You feel that? Classic. Classic. If I drop any day, it's a classic. Any move that I make, it's a classic. Hey, you heard that? Classic. Každého člověka jsou chvíle, na které nikdy nezapomene. Poznání, že člověk miluje a je milován, je ten nejvzácnější dar. A jeho cena léty stoupá. Lidská bytost je stvořena pro lásku a bez lásky nemůže žít. Láska je rozhodnutí žít pro druhého, rozhodnutí překonávat to, co nás od sebe dělí. Dnes vás provázejí vaši nejbližší, rodiče, přátelé, a ti všichni si přejí, aby váš další společný život byl šťastný, spokojený a klidný. Všem moc poděkovat, že jste přišli. Chtěl bych hlavně poděkovat teda rodičům od Bonči, vychovali geniální osobu. A děkuji všem, že jste teda přišli a budu moc rád, že to dneska užijeme, budeme se dobře bavit. Pořádně se ožerem. Do rána! Jo!